Znepokojivé teorie, část druhá. Nemo nepřežil útok, který zabil jeho matku a sourozence. V Ledá se Nemo se odehrává pravděpodobně jedna z nejsmutnějších Disney scén všech dob. Marlinová žena Korál a všechny jejich vejce jsou napadená divokou rybou a Nemo s Marlinem jsou jedinými přeživšími. Někteří fanoušci se však domnívají, že Nemo útok nikdy nepřežil. A film jen ukazuje Marlina, jak si prochází různými fázemi smutku. V latině slovo Nemo znamená nikdo, což naznačuje, že Nemo není nic jiného než výplod Marlinovy představivosti. A co si o tom myslíte vy?